Běží 60. léta 20. století a velmoci soupeří po obou stranách železné opony. Lety do vesmíru jsou jedním z bitevních polí, kde se poměřují ocelové svaly. Historické soukolí vynese československého kosmonauta doslova a do písmene až ke hvězdám, aby ho v dalších letech poslalo v souvislostech světových dějin do dalších neuvěřitelných a neopakovatelných životních situací. Od syna, který se postaví tátovi, až do kosmu. Od prominenta přes pracovníka muzea až do vrchních pater evropské politiky. Život a stíhačku prostě nejde zastavit. Petr Horký, režisér chystaného filmu Remek, je hostem aktuálního rozhovoru Erzum TV. Ahoj Petře. Ahoj Mirku, buď zdrav. O čem ten chystaný film Remek bude? Tam je vlastně několik dílových linií, které se tím filmem mají prolínat, tak jak to plánujeme. Jedna ta linie je osobní životní příběh Vladimíra Remka, druhá ta linie je příběh té první kosmické posádky, která je mezinárodní, která je nejenom ruská nebo jenom americká. A ta třetí linie je ten opravdu veliký svět velikých dějin, kdy prostě mezi sebou opravdu ten východ a západ, ty dvě strany té železné opony, bojují o to, kdo jako technologicky bude dokonalejší ve vesmíru. A kdy to je reálně prostě souboj jak z nějakého velkého dramatu. Takže tyhle ty tři linie, tyhle ty tři cesty by tam měly být. Příznivci tvých filmů jsou zvyklí na jistý rukopis, který vynikl třeba v dokumentu Století Miroslava Zikmunda. Budeš tenhle styl držet i u filmu Remek? Tak jedna věc je, že já asi i kdybych chtěl, tak nejsem schopen udělat jiný film, než takový, jaký najdu v sobě. Takže určitě to prostě ponese nějaké znaky mé práce. Jedna věc je, že já vlastně jedno z témat, nad kterým si troufnu říct, že bádám jako řadu posledních let, se týká toho, že podle mě se vlastně stírají hranice mezi hraným a dokumentárním filmem. Když se člověk podívá na filmy, které točí v Hollywoodu Greengrass, tak vidí, že to je sice hraný film, ale ta forma je velmi dokumentární. Když se člověk, abych šel do té kosmické tematiky, podívá na ten film, který byl v Hollywoodu natočený k příležitosti výročí přistání Neila Armstronga na měsíci, tak to je v podstatě dokument. To je v podstatě dokumentární film, akorát ty dokumentární situace jsou sehrávány herci, ale ta forma je velmi dokumentární. Takže ta moje ambice z hlediska formy je taková, abychom šli podobnou cestou, ale z opačného konce nebo z opačné strany té pomyslné hranice mezi dokumentem a hraným filmem. Takže já bych si moc přál, aby se nám podařilo poskládat z archivů, z materiálů, vzpomínek, rekonstrukci toho, co se dělo, aby to opravdu mělo prostě narrativní příběhový charakter. My tento rozhovor natáčíme prakticky přesně v čas, kdy v roce 1978 Vladimír Remek do kosmu poprvé jako první evropský kosmonaut vzlétl. Kde a kdy vlastně vznikl nápad na zpracování tohoto tématu? A když tak přemýšlím, tak já jsem vlastně ještě nezaznamenal žádné souhrné dílo věnující se Vladimíru Remkovi. Je to, já si dívám na hodinky, je to fakt, ale přesně teď, je bude neuvěřitelné. Bylo to v 15.28, kdy Soyuz 28 startoval směrem ke kosmické stanici Salyut 6. Takže to fakt já mám 15.30 teď, teda, no? Takže když jsem pokládal tu otázku, tak bylo skutečně 15.28. Takže to vychází úplně přesně. S tou myšlenkou přišel Jiří Dušek, ředitel brněnské hvězdárny a planetária, a bylo to na festivalu Akademia Film v Olomouci. My jsme se tam potkali právě Vladimír Remek, Jiří Dušek a já, byli jsme u jednoho stolu, povídali jsme si a Jirka Dušek, se kterým se s takovou dlouhou, mnohaletou pauzou znám od dětství, a vím, že prostě naprosto žije kosmem, naprosto žije prostě vesmírem. On za mnou přišel a říkal, člověče Petře, když on ještě pořád neexistuje, je velký film a to by si rozhodně osobnost, jako je Vladimír Remek, zasloužila. Já jsem říkal, člověče Jirko, to máš pravdu, to by bylo velkolepé a tak jsme vlastně na tom začali pracovat. Takže důležité, autorem té myšlenky je Jiří Dušek z brněnské hvězdárny. Já jsem s ním okamžitě souhlasil, protože to je obrovská příležitost. Třetí, kdo tím pádem byl informován o tomto plánu, byl samozřejmě Vladimír Remek, se kterým jsme museli probrat přístup, formu, jak bychom to dělali, co by to pro něj znamenalo, protože on je hodně zaměstnaný pán.
A pak už jsme s tím šli i na fond kinematografie, kde jsme požádali o podporu pro vývoj tohoto filmu a na tom vývoji aktuálně pracujeme. Kdy se vypravíte? Už někam natáčet? Kam to bude? A jak dlouho to bude celé trvat? No, my bychom hrozně rádi se vypravili klidně hned. Plánujeme točit ve Spojených státech, plánujeme točit v Rusku, chtěli bychom točit v Evropské vesmírné agentuře, samozřejmě po České republice, ale okolnosti jsou takové, jaké jsou. Zkrátka vycestovat do zahraničí je v tuto chvíli krajně nereálné, do Spojených států jednoznačně, ty jsou úplně uzavřené, Rusko je také v podstatě nedostupné, takže po České republice snad v nejbližších dnech, až se situace trošku uvolní. Toto je jako nesmírně stresující, nepříjemná věc, protože člověk se na to těší, samozřejmě chce točit, chce se posunout dál, ale s tímhletím musíme chvíli počkat, ale ona je tam kolem toho obrovská spousta práce opravdu i v tom vývoji. Potvrzování mezinárodních kontaktů a mezinárodní spolupráce, ta je nezbytná, my se potřebujeme dostat k archivním materiálům, které právě jsou v Rusku, samozřejmě. V Americe se chceme dostat k materiálům, které nám ukážou soudobou situaci, co se dělo v Sovětském svaze, co se dělo v Americe, jak to soupeření vypadalo. Bez té spolupráce NASA by se to dělalo velmi obtížně. Takže my máme mraky práce, na čem pracovat, kde film představovat a kde k němu zhánět další partnery. Takže i třeba Petr Jutlíček, náš producent nebo šéf výroby, tak ten má, myslím, ten itinerář hodně popsaný. A kdy to bude rychle natočené, já si myslím, že to je práce tak na rok a půl takovýhle film udělat. A s tím, že teď jej tedy vyvíjíme. Já vlastně teď dokončuji film o kolapsu civilizací, který se jmenuje Civilizace, dobrá zpráva o konci světa. A tohle to vlastně pomaloučku nastupuje jako další projekt, který by si měl potom rozběhnout. Tak moje přání je, aby to bylo třeba v příštím roce, nejpozději v první polovině přes příštího roku hotové. Uvidíme, co nám covidová opatření a kroky jednotlivých vlád umožní. Mluvil jsi, nebo naťukl jsi ten štáb tvůj, tak představ trošičku víc, s jakými nejbližšími spolupracovníky budeš na Remkovi spolupracovat. Jiří Dušek, už zmíněný, ten je klíčová osobnost, nejenom jako autor té myšlenky, ale jako odborný poradce z hlediska právě té kosmické problematiky. Petr Juklíček, vedoucí výroby, který má na starosti hlavně mezinárodní kontakty, no vlastně už v tuto chvíli to téma je natolik atraktivní a natolik silné, že vlastně už v tuto chvíli o něj mají zájem různé hvězdárny opravdu po celém světě. Vím, že když právě Jiří Dušek je obeslal, tak ta odezva byla v podstatě okamžitá a byl to veliký zájem, protože jedna věc je, co znamená Remek pro československé dějiny, druhá věc je, co znamená let té posádky Bubarev Remek opravdu ve světovém měřítku, ve světové historii kosmonautiky, což je mezník, který vlastně nikdo pořádně ještě nespracoval. Další kameraman je Honza Šimánek. Z toho mám velikou radost, že jsme se domluvili, my jsme spolu už vymýšleli, že bychom chtěli točit. Zatím se nám to vždycky tak nějak posunulo. My jsme se potkali při natáčení seriálu o horolezci Adamu Ondrovi, kde jsem právě Honzovo nasazení a hlavně Honzův cit pro osobnost toho respondenta velmi ocenil. Honza má jako parádní obrazový dar, že vidí opravdu ty obrázky kolem sebe, ale ještě má dar psychologie, že on vnímá, co se děje, jak se cítí respondent, jaká je situace a umí to do těch obrázků dostat, takže za tuto spolupráci s tím mám velikou radost. Když jsme se potkali právě při tom natáčení s Adamem Ondrou, tak jsem věděl, že s tímhle chlapem chci něco natočit. A další, koho bych chtěl představit, je Michal Stehlík, profesor Michal Stehlík, historik, který bude bdít nad historickým kontextem. Protože já jsem moc dobře věděl, že tím, že si Vladimíra Remka vážím, mám ho rád, je to prostě slušný chlap, který ho s úctou řadím mezi své kamarády, přátele, tak budu potřebovat někoho, kdo mi bude říkat, moment, tady nám chybí historická souvislost, moment, tady musí něco zaznít, nějaký dobový kontext, protože vlastně takový jeden z možných, každý film má své bludné kořeny, na kterých se může pokazit, na kterých člověk může ztratit tu nit toho příběhu, aby to fungovalo. A tady samozřejmě ten bludný kořen je komunistický kontext. A když bychom udělali zaslepující, oslavný, propagandistický film Vladimíra Remka, tak nepomůžeme nikomu, ničemu, jemu, sobě ani divákům. A kdybychom zase udělali hyperkritický, tak je to úplně stejně na prd. Takže my potřebujeme ukázat ten kontext tak, jak skutečně byl, a pak nechat na divákovi, aby si to v hlavě poskládal sám. Předpokládám, že ve filmu asi dostane obrovský prostor politika a politická situace té doby, možná i té doby potom,
Vypořádat se s tím asi nebude úplně jednoduché. Já si myslím, že naším úkolem není to soudit, naším úkolem je to zprostředkovat. Důležité je, toto nemá být politický film, toto nemá být film o souboji kapitalismu se socialismem nebo s komunismem, toto má být opravdu film o životním příběhu konkrétního člověka, který se jmenuje Vladimír Remek, a má to být film o jedné kapitole kosmického dobývání. Toto je důležité, abychom dodrželi. A tím pádem je jasné, že to prostředí, tu mizanscénu vytváří i ten komunistický kontext, to je jasné, že ten tam bude, ale já bych byl nejradši, kdyby si ten obrázek opravdu mohl udělat divák. A řeknu proč, to je tudíž jeden z důvodů, proč mě ten film zajímá, proč mě jako, proč chci na něm určitě pracovat. To je totiž to, že naše vyrovnání se s komunismem, a teď tím naše, myslím, svoji generaci a starší, to znamená ti, kteří zažili, mě bylo 17, když přišla sametová revoluce, takže už jakousi zkušenost s komunistama jsem udělal. Myslím si, že od té mé generace směrem ke starším je pořád ve vzduchu nějaká otázka toho vyrovnat se s tou komunistickou minulostí naší země, nějak se s ní popasovat a se svou osobní komunistickou minulostí pro ty, kdo ji měli, a že to za ně nikdo neudělá. A tenhle ten film to taky nemá udělat. Ale tenhle ten film má nabídnout určitý kontextový vhled do nějaké konkrétní situace a říct, no jo, a teď co s tím, jak byste se chovali vy? Můžu si dovolit právě i v souvislosti s tím, o čem si teď mluvil, jednu otázku, která možná bude trošičku osobní. Jo, jo. Z mého pohledu je tak či tak osobnost Vladimíra Remka poměrně problematická. Své blízké vztahy ke komunistickému režimu a k Rusku nikdy nějak nespřetrhal a nějak nespochybňoval. Nemáš s tím ty sám osobní problém? Možná opět navazuju na to, o čem jsi mluvil teď, ale já nevím, jestli já bych to dokázal překlenout. Ta otázka je určitě na místě, já myslím, že bude napadat spoustu lidí, a s tím, že na ní budu muset odpovídat, nebo že na ní asi chci odpovídat, jsem do toho projektu šel. Mě totiž úplně ten první impuls, který mě zarazil, a říkal jsem si moment, mě by ten fenomén Vladimíra Remka zajímal mnohem víc, tak ten přišel, když jsem točil s Eugenem Cernanem, posledním astronautem, který byl na měsíci, a zmínil jsem v té debatě s ním osobnost Vladimíra Remka, a on říkal, to je úžasný kosmonaut. To je obrovská osobnost, která má číslo 87 v kosmu, a celá ta první stovka kosmonautů, to byly prostě objevitelé. To byli prostě lidi jako Kolumbus, kteří nikdy nevěděli, jestli se vrátí. Ti museli mít takové schopnosti, že dokázali řešit takovou spoustu nečekaných situací, že prostě k těm mám obdiv. Tak jsem byl takový wow, teda takovýhle veliký astronaut říká takovéhle věci. Tak jsem se na to ptal. A on potom říkal druhou věc, protože říkal jako, a vám nevadí, pane Cernane, vám nevadí ten jako ta komplikace toho, že on byl na opačném politickém spektru. On se tak zasmál a říkal, no vůbec ne, uvědomte si, my všichni, kdo jsme letali do kosmu, tak jsme moc dobře věděli, že tam letíme díky tomu, že to platí naše vlády. Viděli jsme, že to je jako iracionálně drahá záležitost, ale my jsme profesionálové v našem oboru, pro nás je důležité to, že se tam můžeme dostat, že to můžeme vědecky i pracovně a profesně posunout dál. A zkrátka podobně jako každý pilot Formule 1 chodí obrendovaný svou stájí, tak oni jsou obrendovaní Sovětským svazem a my jsme byli obrendovaní Amerikou a vždycky součástí naší práce bylo prezentovat i naši zemi. Tak to byl ten úvod, který mě k tomu posunul. Ty chceš něco říct? Pokračuj, možná ještě potom budu mít takovou doplňující otázku. A tím pádem s tímhletím jsem se tehdy, to já nevím, třeba 10 let zpátky, vypravil za Vladimírem Remkem, bavili jsme se o tom a ptal jsem si ho i přímo právě na ty politické souvislosti, protože třeba když kandidoval do Evropského parlamentu, tak jako nečlen komunistické strany, ale na kandidátce komunistů kandidoval. A on mi říkal, všechny politické strany se nám obrátily s nabídkou, jestli bych nechtěl kandidovat na jejich kandidátce. Říkal bez rozdílu. Ale mě osobně, jestliže jsem se do toho kosmu, což je pro mě vlastně jedna z nejdůležitějších kapitol mého života, dostal díky komunistům, tak mně připadá nečestné, nepoctivé
abych najednou kandidoval pod hlavičkou někoho jiného. Oni se vepsali do mého života a i když teď třeba nejsem členem komunistické strany, tak nejpřirozenější je, abych na jejich kandidátce případně chtěl politicky pracovat dál. A to mi připadá logický, to mi připadá v pořádku. A vlastně do těch dalších hloubek a kontextů věřím, že se dostaneme právě při tom natáčení. Ono, jedna z věcí je taky, jak na to koukat, když si uvědomíme, že to jsou všechno vojáci, a jak na to koukat, kdyby to byl člověk normálně z ulice. Ve chvíli, kdy voják je letecký stíhač, tak jeho prací není, aby přemýšlel o zahraniční politice své země. A to vím, že to, co jsem teď už řekl, je docela kontroverzní téma pro spoustu lidí. A to je dobře. Je potřeba takový hlubek. Odpověděl jsi mi i na tu otázku, kterou jsem měl jako tu doplňující. Kdy tedy, pojďme shrnout, kdy, když všechno dobře půjde, se můžeme na film Remek těšit? Když to dobře půjde, tak by mohl být v roce 2022-2023 venku. V kinech, tedy v ideálním případě, pokud budou ještě existovat kina a budou lidé, kteří by chtěli do kina přijít. Budeme držet palce a také doufáme, že jako příznivci letectví a kosmonautiky budeme moct jako letecká televize Rezon TV čas od času být třeba i u toho. Budeme držet palce, ať se daří. Mirku, děkuju. Já, jestli dovolíš, bych na to teda vlastně rovnou konkrétně reagoval. Jedna věc je, že si dovolím lidi pozvat k sobě na YouTubeový kanál, kde mám teď dnes zveřejněný rozhovor s Vladimírem Remkem, že kdyby měl někdo chuť, tak to může hned poslechnout, jak vzpomínal na svůj kosmický let. Druhá věc, že určitě budeme rádi, když vás bude zajímat být u natáčení, máme pár věcí, které by se měly odehrávat ve vzduchu, v letadlech a podobně, tak kdyby se vám chtělo u toho být, tak to bude prima. Vždycky hezký sdílených zážitků je vždycky jakoby víc. A v mezičase, prosím, držte palce i nám s tím filmem o kolapsu civilizací s Miroslavem Bártou, šéfem českých egyptologů. Fakt tady se nám dělá veliká vrázka, protože sice se vlastně naplňuje to, o čem my v tom filmu našem posledním už 5 let natáčíme, takže najednou lidi, kteří se tomu dřív chechtali, tak teďka mají vykulený oči a ptají se, kdy to budou moc vidět, ale otázka je, jestli to budeme někde ukázat. A to je napínavé. Hostem aktuálního rozhovoru Rzum TV byl Petr Horký, režisér. Petře, já ti moc krát děkuji za rozhovor pro Rzum TV. Mirku, děkuji, zdravím tebe i vaše diváky. Ahoj.